Už jsme vám to dnes říkali ve zprávách. Populární Marge Simpsonová se svlékla pro Playboy a je první kreslenou ženou na obálce časopisu. Říkám si, už tam není koho dát, nebo je to snad nějaký nový trend. Probereme to s Martinem Charvátem, kreativním ředitelem agentury Konektor. No a spojíme se i s Jiřím Lábusem, ten si totiž s Marčo rozumí nejvíc a tak k té její akci dodá vysvětlení. Vítám vás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Tak řekněte, jak to je. Je to opravdu nějaký nový trend, nebo je to znouzectnost, i když samozřejmě Marge Simpsonové v žádném případě se nechceme dotknout? Tak určitě to není znouzecnost, je to vlastně trend, který už existuje asi takových 10 let, kdy dochází k prolnutí vlastně těch fiktivních světů a našeho reálného světa. A je zajímavé, a dochází k tomu oboustranně. A je zajímavé, že vlastně tenhle trend právě odstartoval seriál Simpsonovi, kde vystupují skutečné celebrity, ovšem nakreslené, že jo, žluté a s takovým tím trošku větším horním rtem, ale mluví svým skutečným hlasem. A tak stejným způsobem zase teď ty kreslené celebrity se dostávají teda do našeho skutečného života. Čekal jste, že bude Marč odvážnější? No, já myslím, že na svůj věk je odvážná až dost. A je to tedy, když vy jste zmínil její věk, teď hodně drahý úlovek, musel ji Playboy, řekněme, hodně dlouho přemlouvat, což se samozřejmě zeptáme, jak vy vůbec ten tah hodnotíte? Tak víte, co já si říkám, mohla tam být Fiona od Shreka? To by mohla být taky, a ta je trošku mladší, ale zase já oceňuji to, že Marge je tedy matka od 3 dětí a nechá se tedy vystavit v Playboy a nejenom na obálce, ona je i na tom centerfoldu, čili že v tom rozkládacím prostředku, takže to je, myslím, jako od ní velice odvážné. A jinak celkový dojem, jak ho hodnotíte? No, vynikající, já musím říct, že pokud by se to tady prodávalo, tak bych si koupil taky tohle číslo. Řekněte ještě, vlastně podle ředitele časopisu se tímto snaží Playboy přilákat právě mladší čtenáře. Nejde mi to dohromady s tím, že jste upozorňoval na věk Marge Simpsonové. Tak, nebo spíš jde o ten komiks? Mladší tím míní pod 30, nemíní tím samozřejmě nějaké teenagery. A tam jde o to, že trošku ta vlastně skupina těch čtenářů Playboye tak zvolna stárne a stárne a oni potřebovali právě zase podchytit nějaké mladší a tohle je jeden z těch obchodních tahů, který by k tomu měl vést. A jenom pohled do těch zakulisních jednání například, je to těžké získat tu komiksovou postavu na titulní stranu? Je to určitě těžké, je to stejně těžké jako jinou celebritu a je to ještě o to těžší, že tady vlastně ve skutečnosti se nejedná s jedním člověkem, ale s celým týmem, který pochopitelně za tím seriálem stojí. Vy jste říkal, že je to určitý trend, ale je rozdíl, když vezmeme nějaké společenské týdeníky nebo zpravodajské týdeníky a pak dejme tomu měsíčníky, které odkazují na módu a na některé i lehtivé otázky našeho života. V jakém smyslu teď? Když, dejme tomu, vezmeme módní časopis a místo krásné modelky se tam objeví komiksová postava. Jestli to je dobrý tah. Na druhou stranu máte společenské časopisy v tom smyslu spíš společensko-spravodajské. Tam bývají ilustrace a komiksové výtvory možná častěji. Jde mi o to, jestli časopisy, které stojí na fotce, tam tu fotku nedají, mají k tomu opravdu nějaký závažný důvod a tahne to potom tu pozornost čtenářů. No tady vlastně dochází k tomu víc u těch takzvaných lifestyleových časopisů a médií, protože tam je to takové zajímavé zpestření. U toho zpravodajského je vždycky třeba ten komiks jenom vlastně doplňková část. Takže v oblasti prostě právě módy, hudby a podobně, tak že známý je případ kapely Gorillaz, která je celá kreslená a prodává miliony desek. Tak zatím děkuji. My jsme se teď spojili s hercem Jiřím Lábusem. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Řekněte, za jak velký úspěch Marge považuje to, že se ocitla na první stránce Playboye? No já myslím, že je nadšená, protože já myslím, že si uvědomila, že konečně na titulu slušná ženská, že jo. Která se jenom nesluní, nechodí do fitka, ale taky konečně taky pracuje, že jo. Je to máma 3 dětí. A já myslím, že konečně Marge povolí Homerovi to je to číslo, aby si ho celý prostudoval. Teda. Ale ono moc, promiňte, ono moc není vidět. Vy říkáte, slušná ženská teda je nahatá, i když moc vidět není. No tak
Trošičku je, no, ale jako ona zase jako jsou určitý hranice a ona se by nenechala, to by to úplně nahoty, to jak ji znám, tak to by neudělala. Přece, co by si o ně lidi pomysleli ve Springfieldu, prosím vás. No a jak je to s tím Homerem? No, vysvětlete to. Homer by měl být potištěný taky nějakým časopisem, ale to bude to prý pivní magazín, takže ono to bude pak jedna jedna. A jak je to s tím tělem? Vy ho znáte lépe než Homer například? A myslíte si, že právě Marče tímto k něčemu svého partnera chce vyzvat? Myslím, že oba jsou na svůj věk velmi dobře, jak to vidíte v těch některých dílech, velice aktivní, takže já myslím, že vůbec žádný ani podpůrný prostředky nepotřebujou. Takže to je úplně v pořádku u nich po té stránce, myslím. A ještě když se vrátím k tomu případnému studu, myslíte si, že jí to vůbec nedělalo žádný problém? Nenechala se dlouho přemlouvat? No, chviličku jí to možná problém dělalo, ale pak, když jí nabídne tu sumu, co za to dostane, tak si řekne, že děti potřebují nový, bude školní rok a potřebujeme si nějaké věci pořídit do bytu, takže já myslím, že ta praktická stránka rozhodla, je to prostě máma rodiny, že jo? Jo, vidíte jim do financí, kolik dostala? No tak to je tajný, to se nesmí říkat tohleto. A možná jenom teda pro představu, odrazí se to na jejich příbězích, nebudou se stěhovat, nepořídí si něco luxusního? O stěhování zatím nemluvili, ale koupí si novou rutěnku. Tak to možná zase až tak vysoký honorář nebyl. Ale řekněte ještě, říkal jste, že si to zaslouží, že by si to zasloužil i Homer Simpson, ale nemyslíte si, že teď bude moc žádlit, neohrozí to jejich vztah? Já se bojím trochu. No tak možná, že dostane nějaký dopisy, že dostane žádost o autogram a vlastně o fotku, dostane třeba Marč od někoho, ale ono taková zdravá žádlivost, takové vztahu letit jen, ono to jenom prostě je. Já teď ještě využiji toho, zůstaňte s námi, ano. Pan Labusi, Martin Charvat z agentury Konektor taky poslouchá vlastně teď tu snahu o propojení toho komiksového reálného světa. Je to fenomén, který dál se bude odrážet i v tištěných médiích a na internetu? No určitě to bude pokračovat a podobných případů bude víc a víc. Já teď nemluvím jen právě o těch fotkách, my jsme o těch obálkách už mluvili, že to se objevuje, ale nějaké to propojení, včetně tedy příběhů a zasahování do života čtenářů nebo konzumentů internetu v tom smyslu, že právě ta komiksová postava bude nositelem i nějakého reklamního vzkazu v uvozovkách. Ano, to už se děje a už existují přímo virtuální jedinci na internetu, kteří jsou nositeli reklamních a komerčních vzkazů. A dosud to nebyly tedy takové celebrity jako Marč, takže, ale celebrity se v reklamě objevují celkem běžně, takže je to trend, který bude i nadále pokračovat. A nedochází k nějakému deformování té postavy? Ve smyslu, my víme, jak žije, my víme, jaký je styl jeho života, tak samozřejmě cokoliv se s ní spojit nedá. No samozřejmě, že ne, ale to si taky ta postava musí přebrat sama. Marč je třeba zrovna silná osobnost, takže ta určitě se nenechá nijak zdeformovat. Tak otázka ještě na Jiřího Labuse. Nebojte se, že teď Marč právě se octne úplně v jiném světě, v jiné společnosti a bude nakonec litovat, že svolila? Já si myslím, že ta odpověď už byla od pana, který s vámi dělá rozhovor. A že to je přesně, že Marč je taková, skutečně taková osobnost, že ta se nenechá zvyklat, pak. Je to prostě máma, bude pořád to ta máma té rodiny, taková ta kočena, správná kočena, která hlídá ty svý děti a do tátu. No a ještě na závěr, když jste s ní mluvil, když jste třeba se jí poprvé ptal na ten nápad, co řekla, co přesně řekla? No tak to snad ne, tohleto, holmi, co si o to myslíš? No už to bylo, on řekl do toho. A tak no. Dostala svolení tedy, ano. Nakonec důležitá informace. Ano. Tak díky, mějte se hezky. Taky. A pozdravujte Marč Simpsonovou, celou její rodinu a že jí ty peníze přejeme a ať se udržuje v takové kráse, v jaké je na titulní všetko straně Playboy. Naschledanou. I vám děkuji za rozhovor. Mějte se hezky. Naschledanou.